svým podvodou na některých lokalitách nevidí vůbec nic. Pak když pracujeme na pitné vodě, tak je vidět, nebo třeba dám příklad Želivka, tak je vidět několik metrů. Tady na Vltavě v tuto chvíli máme nulu a když se potápěč nehejbe, nevrtí se pod vodou, nepracuje, což teda nesu těžce, tak je vidět 20 cm. Že čistíme kolem těch pilot, tak je to všechno po vmatu. Není vidět nic. Myslím si, že ty ledolamy i v roce 2002 ochránili, to je můj názor, že ochránili pilíře Karlova mostu, protože, co si budeme povídat, nešly ledy, ale šlo splávy, šly kmeny, viděli jsme to všichni v televizi, jak tady byl bagr nahoře, zkoušel uvolnit mostní pilíře tak, aby na ně nešel velký tlak, aby se neucpali, a ty ledolamy určitě něco zachránili taky. Ale myslím si, že opravdu, jako podívali se historicky člověk na fotky Karlova mostu, tak